Krásný den, milí diváci. Já jsem si na vás dnes pozvala Tibora Švarce, ekologa, který založil Zelený dům. Tibore, ahoj, buď u nás vítám. Ahoj a zdravím všechny posluchače. A... Já jsem moc těším na povídání o přírodě. Ty miluješ a žiješ pro přírodu, pro zvířata, pro bytosti. Prosím tě, jak to u tebe začalo? No, tak celkem bych řekl, že už v materské škole, Protože moje máma byla učitelkou a chodila s náma do přírody, jezdila na školu v přírodě. A třeba jsme si povídali o studánce, jo, s těma ostatníma spolužákama a o té křišťalové studánce, kde nejhlubší les. Tam roste tmavé kapradí a vůklou rudý vřez. A říkám, to je ono. A ve školce jsem... Prostě je taková životní ono. láska. No. Příroda je pro tebe životní láska i zahrady. Jo, třeba hm, já pocházím z rodiny sedláků, mm -hmm. co se starali o tu naši krajinu, měli malá políčka, byly tam sady a tak dále. Takže jsem k tomu byl vychováván teda k té práci na zahradě, k sběru ovoce a tak dále. A korát, že ta rodina nechtěla, abych se ekologii věnoval, že to je prostě zbytečný. No tak, jak to tak chodí, musel jsem do toho jít a říkám si, je to můj život, a, a zbytečný to hlavně není. A zbytečný to není. Um, takže nejsi takový pasivní uživatel přírody a takový aktivní zastánce přírody? Protože se založil Zelený dům. Prosím tě, Zelený dům existuje u vás na viď? Ano, to je nestátní nezisková organizace, dneska se to jmenuje Zapsaný spolek a zabýváme se právě ochranou přírody. To znamená, že také v té přírodě pracujeme. Mnoho lidí si totiž myslí, že ekologové se pouze věší na komíny. Ano, to jsou environmentalisté. nebo stromů. Ano, ale to jsou environmentalisté. Já jsem třeba částečně také environmentalista, protože mě třeba bylo líto, že se mělo zničit území kolem Horního Jiřetína, takže tam jsem si jel zaprotestovat, jo, abych pomohl tomuhle krásnému koutu a třeba zámku jezeří, kde hráli Beethoven, tak tam jsem třeba konal jako environmentalista. A podařilo se? No a dneska ten horní řetím stojí. Výborně. Nějaký význam to také mělo. Ale daleko blížší je mi právě ta ekologie, to je vztah mezi organismy a prostředím. To znamená, že mně jde o to, aby byla velká druhová rozmanitost. Císí slovo je biodiverzita. Je to takové téma na cestách k sobě, které není úplně typické. Ale, to spíš populární. Nebo populární, ano. jo. Není, není to tolik duchovní, třeba pro mnoho z vás, ale domnívám se, že člo, třeba lékař léčí člověka jako fyzickou bytost a právě ta příroda léčí toho člověka po těch ostatních stránkách. Tam může odpočívat, tam prostě se může kochat krásnými výhledy. Může dát nohy třeba do nějakého potůčku a odpočívat a navíjet se, protože ta příroda má takovou krásnou energii. A nebo když si lehneš do trávy, že třeba to máš taky rada na nějakou vlouku. Ano, ano. Všude jsou pestrobarevné barevné květy a slyšíš bzukot hmyzu. No tak to je prostě pohádka. Jako to dítě jsem tohle miloval. A třeba válet sudy. Ano, třeba na ano. Jo. Jako děti, co jsme se naválili sudu. Ano. v přírodě. Takže jako dítě jsem třeba vále soudy na pouzranské stepy, jo, to ještě bylo za totality. A to je území, kde odkud ta má rodina pochází právě. A prostě říkám, to je ono. Jo, takže já jsem tady z této oblasti původem z Jižní Moravy, ale nyní tady působím na Chrudimsku, kde jsem našel domov a spoustu úžasných a zajímavých lidí. Některé ale by to také znáš, jak jsme teď o tom to společně hovořili. A to je území, které mě teda velmi vyhovuje. Je tam to Labe, krásné, široké. A nebo i řeka Chrudimka je romantická a železné hory. A právě na tomhle, v tomto území se starám o louky, kde rostou upolíny, nebo také krvavec toten, který potřebuje motýl modrásek bahení. A kromě toho jsou tam také mraveniště která jsou na to všechno navázána. No a tam chodím například e, s dobrovolníky z Hnutí Brontosaurus a s těmi tam kosí. Už úžasné, že ještě existuje Hnutí Brontosaurus. No, bylo založeno v roce 1970. Taková nejstarší česká organizace, ano. viď? Ekologická. Přesně mm -hmm. tak. V té době byl jenom TIS, to byl Sláš pro ochranu přírody. Mm -hmm. Ti zachraňovali například huculku koně, ty jsou například na zmrzlíku, za Prahou. A ten hnutí Brontosaurus vlastně založil známý pan Jiránek. Většina lidí bude znát toho malíře, který nakreslil Bobá Bobka. Ano, jistě. Napadne tě ještě jedna pohádka? Já znám, že maloval vtipy. Ano. Tak Jiránka známe z dikobrazu. Ano. Za totality. Třeba i Pata a Mata. Jo, určitě. S těma bych si mohl podat ruku, protože nejsem moc technický typ, takže jsme tomu říkali srandovní páni, když jsem byl dítě, ale i tak jsem se nevzdal a rád prostě vezmu prostě do ruky to nářadí, vemu hrábě a jdu právě tu biomasu, známou tu trávu na tu plachtu. A ta tráva pak je odvežena například do místního družstva, to zní je a slouží to potom jako hnojivo. Ně někdy to pálíme, tak zase ten popel dáme zase do pole jo? a necháváme na té louce takzvané koláče. Věděla bys, Alžběta, to, co by to mohlo být? Nebo co si myslíš, že je koláč na louce? Koláč na louce, pokud to není kravský lejno, tak nevím. <laughs> My jsme tomu totiž jako děti říkali koláče, takovým těm, těm hnědým pozůstatkům. <laughs> no a poslí, co to teda je koláč? Koláč jsou uh, místa, kde necháváme květy. Aby se mohly semenit dál. Aby se mohly dál semenit, mm -hmm. ale hlavně, aby tam mohly přebít ti živáčkové. No jasně. Ty různí broučci. Brouci. To znamená, že třeba posečete část louky a necháte tam kus, nějaký prostě kolo? Ano. To je, je dobrá věc. Je a to dál. je velmi důležité. Proto říkám dětem, děti, pokud máte doma zahrádku, protože často také učím, vlastně ekologické výukové programy pro mateřské školy i základní školy. Radši první stupeň než druhý, protože s těmito dětmi se můžu bavit o těch výlách a skřících mm. v té přírodě. A ty zaujímají i to slunečko sedmitečné. Mm. A takže tam právě, abych se teda k tomu vrátil, tak necháváme ty koláče, řeknu to i těm dětem, jestli máte doma ten trávník, řekněte rodičům, ať tam nechají něco i pro tady ty živáčky. Tak, a když jim tam necháte něco na tu pastvu, třeba můžete nechat ty kousek kopřiv. Čelky, motýly, myslíš, ano. a tak. Uhum. Ano. Třeba takový babočky, paví oko, uhum. milují kopřivy. Uhum. Tak říkám, budete tam mít tak krásný černý housenky, ty se pak zakuklí a pak vám tam budou létat a budete mít z toho radost. A pak se těch dětí ptám, a co je ještě potřeba? Co ten hmyz ještě potřebuje? Spousta dospělých řekne, že hmyz se totiž na nic úplně že to akorát štípe a a tak dále. No ale ty děti ví, že tomu tak není. Že ten hmyz je důležitý, protože například se tím živí ptáčkové, tím hmyzem, že? A, a ježci. A, a, a spousta dalších živočichů. Ano, přesně a že ten tak. A ten hmyz je důležitý. Mm -hmm. A třeba se za, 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 zasmějeme, když jim děti... A taky možná přenáší trochu pilné, taky trochu tak nějak nenápadně opiluje. No samozřejmě. Mm -hmm. Protože to nejsou jenom včely. Přesně ale jsou to právě i brouci, ale také mouchy. Ano. I mouchy nám opilují. Je spousta různých mušinek, mušek a dalšího různého mizu, blanokřídlí. Miz ono to má obrovskou, prostě ty, různé ty čeledě jo, a hierarchii, ale to není důležitý. Důležitý je, že ten hmyz v té přírodě je a pokud byly byli jenom včely, tak nemáme spoustu plodů. Protože třeba čmelák má svoje druhy, které opiluje, kam včela nevleze. Mm -hmm. jo, to všecko ty děti můžou vidět třeba v encyklopedii a Bibli ekologie od Ondřeje Sekory, mm. Ferda Mravenes, Brok Pitlík. Ano. To je prostě úžasná knížka, yeah. kde ty děti o tom hmyzu se nejvíce dozvědí. Jo? Tam vidí tu spešuli blátivou... Ten brouk pitlík, to teda nevím, co je za brouka, to nepoznám, ale třeba tam jsou mistři Tesaříci. A pak dětem ukážu fotku s Tesaříkama a říkám: Děti, to, je, to jsou ti brouci, kteří pomohli tomu Ferdovi, mm -hmm. aby nedostal ten výlupek. Jak prostě nakystali toho lučního koníka, položili tam to Ferdu mravence a najednou se ten Ferda mravenec na tom stole prostě vznesl. Mm -hmm. A ten <laughs> velký brouk mu pak nemohl dát těch pět ran, nebo kolik jich měl mít. Tibore, poslední roky byly velký sucha. Ta příroda to teda musela hodně těžce nést a samozřejmě potažmo i lidi, zahrádkáři a tak dále. Teď se konečně zase začíná nějakým způsobem, mám počet, že se začíná regenerovat, že poslední dva roky, myslím, že od minulého leta, začalo víc pršet. Je to na té přírodě znát. Obnovují se tam třeba druhy, které ty poslední leta vůbec nebyly, protože byly velký sucha? No, to je těžko říct. Máme třeba víc žab, můžeme mít pokud je víc kaluží a tak dále. Můžeme mít i víc druhů hmyzu, co se právě vyvíjí v těch různých kalužích, protože taková kaluž v přírodě je velmi důležitá. Já si myslím. Ale je to kolísavé a my například jsme přišli už 80 hmyzu v naší přírodě. Tím pádem bylo 70 ptactva zemědělské krajiny, a právě třeba Jirka Jiránek o tom často povídá, že Československo bylo nejvíce postiženo za minulého režimu odvodněním. Jmenovalo se to meliorace, znamená to zlepšovat, ale tady se odvodňovalo. Mm. Protože v Československu se vždycky dělalo všechno papeštěji než papež. Jo? Třeba v sousedních zemích, třeba když jdeš do Polska, nevidíš ty obrovské a rozlehlé stelené lány. Tam máš malá políčka, mezi tím máš ty cestičky, Potom sady, aleje a tak dále. U nás vidíš moře. Vidíš třeba žluté, žluté moře, třeba v současné době, teďka jsem přijel v květnu. No, tak ono to sem přišlo určitě z Ruska, kde byly ty obrovské celiny, protože tam je úplně, zase jsou tam jedné podmínky a já si myslím, že to taky nějaký způsobem vliv Ruska. Ano, ale ten sovětský svaz RWHP, to bylo velké území, ale v tom Polsku no, to přesně. nevidíš. Šlo o to, kdo byl v tom daném státě. A tady jsme vždycky poslouchali. Ano. Dneska se říká v Evropské unii, na co ti Češi nepřijdou zase. Ale teď se to zase pomalinku navrací. Pracuje se s tím? Pracujete vy s tím? Je třeba... s tím. Jo, výborně. s tím. Já jsem například byl kdysi na praxi. Děláte remísky nebo? No, například se zabýváme obnovou sadů, obnovou alejí, vysazujeme ano. aleje a tak dále. A ty jsou moc důležité, to ale narážíme zase na zemědělce, kteří dneska mají ty stroje ovládané na různé dálkové ovládání. Pak se měří rozloha toho pole z družice a tak dále, a tam ty stromy zavazejí. No, je to dneska všechno trošku úplně jinde, než to bylo dřív. A co bylo dříve dobré, aspoň? Sice byly ty pole zcelené, ale aspoň tam byl dodávaný hnůj, protože základem každé půdy je ornice. Mm -hmm. A aby ta ornice tam mohla být kvalitní, tak potřebuje živiny. A daleko lepší jsou právě ty různé přírodní procesy, které tam probíhají z toho družstva. Jo? Takže je důležitý ten hnůj, močůvka, hnojůvka a tak dále. A to těm polím dnes velmi chybí, protože v České republice bohužel se velmi zlikvidovala živočišná výroba. Je pravda. A my dneska místo toho hnoje tam dáváme chemikálie. A tím pádem se ta půda nemá jak tvořit. Není tam dostatek žížel, které jsou tak důležité. A ta půda je mrtvá a navíc je zerodovaná. To znamená, že máme větrnou erozi, která tu ornici cenou splachuje. No a proč? No, protože v roce 1948 říkal se to i mé rodiny byli lidí lidé a sedláci z těch polí často vysídleni. A tím pádem dnes třeba máme na Chrudimsku na jedné louce, paní, která vlastní část louky. no ale bydlí v Sokolově třeba, jo, anebo bydlí v Ostravě a úplně na jiných místech. Jo, my máme třeba plnosti na Předslavsku a já působím na Chrudimsku. Ale prostě ten stát tehdy se to snažil co nejvíce přetrhat. A dneska ti lidé, co tam hospodaří, si se platí nějaký drobný nájem, no ale ti vlastníci jsou daleko a těm současným majitelům nebo těm současným nájemcům po tu půdu nejde často, bohužel. Tím pádem ta půda dnes vypadá jako poušť. A opravdu třeba dolnomoravský úval je na tom velmi špatně. Ještě, že jsou tam ty vinice a sady a tak dále, ale jinak tam je situace kritická. A přitom tam je tak krásná půda, no. černozem. Ano. Hmm. Ale ta voda to všechno splachuje, protože tam nejsou ty remízky, nejsou tam meze, nejsou tam ta stromořadí a ty cestičky s potůčkama klikatící sama. A není tohleto právece právě těch ekologických organizací, kteří, kteří dělají osvětu, světu, když to řeknu po našem, rozšiřují vědomí všech těch zemědělců a, a, a ministerstva, aby na to dávali velký pozor, a aby se tím zaobírali? Problémem je tam že v České republice, na od Polska, pracuje v zemědělství nějakých 5 lidí. To znamená, že pro ty lidi u nás to není důležité. A to je velká škoda. Bohužel, ale i proto právě jsme se dneska i potkali, abych to mohl říct. Ne, a povídej. Že, že ta půda je <laughs> základ mm. a je potřeba znova vrátit ty potůčky, které vlastně meandrovaly. My jsme například přišli o 40 tisíc kilometrů vodních toků, až by to 40 tisíc je podobně zeměkoulavých. Mm. Tak si představ, že všechny ty potůčky jsou zatrubněné nebo jsou zdrnážované, narovnané. Dneska neuvidíš vlastně přirozený tok u nás, ale pozor. Jenom v rezervacích, ještě se to tam trošku drží. No, ani v rezervacích už prostě nejsou, nejsou ty toky jako bývaly, ale s tím přišly už v minulým století. Už za první republiky se odvodňovalo. Už tehdy vznikaly ty meliorace. Takže to je dlouhodobý proces. A to vysušování půdy prostě bylo potřeba, aby se mohla pěstovat ta cukrovka a tak dále. Jo, a mohl pak fungovat potravinářský průmysl aby se mohlo něco vyvážet. Takže se odvodnily louky. Třeba v horských polohách, třeba v Orlických horách, třeba můžeš vidět místo polí pastviny, kde se pasou krávy. Ale kdo si ty krávy kupuje? Ty kvalitní... Mm, to kvalitní maso si kupují nizozemci. Většinou to do české produkce nejde, protože český člověk radši si koupí auto, nebo si koupí super počítač, ale to jídlo ošidí. No, to prostě není tak důležitý. protože mně přijde, že česká kotlina je taková, nevím, jestli to taky tak vnímáš, je taková plná závisti. Je to tady takové zajímavé a prostě cítím, že si tady hodně lidí nepřeje. Nepřeje úspěch druhým. A přemýšle se nad tím někdy, proč to tak je? No, říkal jsem si, jestli to je tou historií, jo, kterou máme, protože když si vybavíš třeba jenom ty přemyslovce, jak se mezi sebou hádali, nebo i ta Velká Morava, hmm. už tehdy to tady bylo takové zajímavé, jo, protože mě baví kromě té přírody také historie. Hmm. se dobívám i historií. Hmm. A prostě v té české kotlině to vždycky tak, bylo takové zajímavé, že jeden házel kasky, druhý mu pod nohy a tak dále. Ale zase máme sobě jiné dary, třeba ty duchovní dary, které tady máme mezi těmi lidmi. Máme tady spoustu zajímavých e, tvůrčích lidí. Určitě si vzpomínáš na nedělní pořad e, s Přemkem Podlahou e, receptářné na neděli. On se A tam bylo tolik zajímavých lidí, co vy, vymysleli nějaký vynález na něco, aby si zlehčili. Třeba můj dědeček, ten byl zase z tak ten má několik patentů třeba v oblasti textilního průmyslu. Jo, třeba řezačky pod prsenek. Vitexu se dělají na jeho stroji, jo, který se svými kolegy ve výzkumáku. Jo. Takže to jsou takové jako zajímavosti. A mezi nimi byli i spousta umělců. Že jo. Třeba v textilaně byla jedna zpěvačka, co krásně zpívala. Jeho kolega ve výzkumáku zase měl dceru, Tady měl taky dceru, která hezky zpíval, další tam byl komediant a dneska ty lidi jsou v televizi. Ale jak, to říkáš, ono to je všechno propojené a právě toho dědečka jsem nezmínil, protože tenhle ten dědeček právě mě přivedl také k té přírodě. Protože mi sdělil, že jako dítě se staral o ty kozy, s kterýma chodil a na potom lomově. Dělá to, že začku na ty paprsenky. Ano. Ale on byl velice oblíbený, můj děda, právě. Soudivý. <laughs> u žen. Ano. A to jsem se dozvěděl i v chruděmi, protože on působil v Chrudimě. A ten mi právě řekl, Borku, tam se mi líbilo ze všech měst nej, nejvíc. Procestoval to od, od Tosky v Aši až po, po, po Košice, jo, po Tatra například. A říkal, Chrudim je město pro tebe. A představ si, On mě vedl, dovedl jednak k té přírodě, Hello. ale také mě dovedl i k tomu humoru, k tomu povídání. Jo, on byl dokonce panem starostou, byl i výzkuma, ve výzkumáku tím panem učitelem. A takže ten mě vždycky o té přírodě povídal a vedl mě k ní právě taky. Jo, takže jsem rád, že má máma to po něm také zdědila, tu lásku k té přírodě. No a ta druhá strana té rodiny, to byli zase ti sedláci, no, takže ti zase o tu půdu. Takže zase na k přírodě, vlastně si ze všech stran se dostal k ano. přírodě. Ano, Ale prosím tě, my jsme byli nejenom u té české povahy, ale u toho, co všechno té přírodě v poslední letech, možná poslední 20, 30 let chybí, možná i víc, třeba těch 60, 70 let, mluvil jsi i o tom, že spousta ta cova ale já mám zase pocit, že jsou tady druhy ptáků, které se naopak rozšiřují nebo nějakým způsobem množí. Já se třeba z dětství pamatuju, kdy vůbec třeba neexistovaly straky. Jeden pán na vsi měl straku a to měl ochočenou, tu si choval doma. Ale jinak já z dětství nepamatuju straky, nepamatuju sojky. Teď jsou sojky úplně všude ve městech, straky jsou taky úplně všude. takže. A, a, s, m, jsem říkala, dravci. Já třeba z dětství, když jsme viděli dravce, to, bylo, to už byla velká věc, teď vidíš dravce skoro všude. Tady na okraji Prahy jsou, jsou jestřáby, tady všechno. Takže jsou i druhy, které se naopak rozmnožily. Nebo nějaký způsobem zase oživily, ožily. Řekl bych, že těch ptáků je stále stejně. Ale to je ta zajímavost. Oni si našli cestu k člověku. Jakože se všechny ty straky přistěhovaly sem? je typicky polní pták, mm -hmm. ale tam se nemá čím živit. Takže se nastěhovaly ta česká krajina je naprosto, ale naprosto zdevastovaná. Mm -hmm. A tím, že ta veřejnost netlačí na tu vládu, že prostě chce znovu vrátit tu krajinu, třeba do, aspoň do té prvorepublikového mm -hmm. stavu, tak prostě tady nikdo prostě s tím pořádně nic nedělá. Jo, bohužel. Takže straky si našly útočiště, nízdiště. Že tady mají jednodušší ne, obživu. Zase. Ano. Třeba kost černý. Ano. Například byl typickým ptákem lesů. Dneska je ve městech naprosto běžný. U popelnic. U popelnic. Protože tam zase má tu potravu. Protože víš, že i les je plantáž. Protože ty smrkové monokultury dneska naštěstí máme toho kůrovce, který nám trošku vběhnul do cesty, co se týč, nebo mě určitě ne, já jsem si ho přál, ale teďka možná mnozí lesníci budou naštvaní, ale ten líkožrout smrkový napadá nemocné lesy. A pokud máme monokulturu, která je stejnověká, stejně velká, je to plantáž, hmm. tak ten líkožrout tam vidí nemocné stromy. A často taky v nížinách. Protože smrk je horský strom, ale nábytkářskému a dřevospracujícímu průmyslu se líbí smrk z toho důvodu, že on rychle roste, je rovný a dobře se s ním manipuluje a tak dále a tak dále. Místo těch dubů, které rostou dlouho. No takže ten kůrovec prostě přišel pomoct českým lesům. Takže jsem, buďme za něj vděční, že třeba se lesníci zamyslí nad tím, abychom opět měli v nížině les, který tam je doma, a ne nějaký horský smrk z Alp v Polabí. Jo. Takže i ta příroda prostě se brání. Řekne tak a už dost. Jo? A přijde tam nějaký škůdce, který tam udělá ten pořádek. No. A dneska ti lesníci musí vysazovat i ty listnaté dřeviny, a nebo ty pionýrské dřeviny, jako třeba bříza no. a tak dále. Snažím se mluvit teda nemoc odborně, snad mě rozumíš. Rozumím, moc dobře. Výborně. A takže, takže jsme měli špatné zemědělství, teda celé. Jo? A I mě... lesnictví, i zemědělství, i péči o půdu. Prostě všechno špatně. Jsou státy, které přestože teda je víc a víc lidí, to znamená, že se musí pěstovat ve velkém, tak kteří se snaží, které se snaží dodržovat nějaké ty zásady, nějaké základní eh, zásady eh, přírody, pěstování, chovu. Ano, já se tu po celé Evropě, to, takže to vidím, že to jinde jde. Třeba i vidím, že v některých státech nevidíš tolik parkovišť, na úrodné půdě, včetně hal a tak dále. A tady nám ubývá každý den enormní množství té cené půdy. Jo? A půda nás má uživit. Ale my tam postavíme prostě tady tyhle ty krabice nevzhledné. A přitom v té západní Evropě to parkoviště postaví buď pod obchodem, nebo nad obchodem. U nás to není potřeba. Tady to lidé nevyžadují. Jo, podobně... A to samý s půdou, mají určitě lepší vztah k půdě, ano. k orné půdě, než my a vůbec ano. k přírodě. Je to tak. Ale jsme na tom třeba lépe než na Slovensku. Tam není ani zákon o ochraně přírody, který máme my. A tam si developer vymyslel, že vykácí vrátnou dolinu. Teď jsem se s tama vrátil a Národní park a zástupci Národního parku mi sdělili. Víte, my nemáme razítko kulaté. To máte jenom vy v Čechách. A já říkám, aha. Takže proto je ta vrátná dovolená vykácela na ten národní park. On, tam, on je točí soukromý. U nás máme národní parky státní. Naštěstí. Naštěstí. Neštěstí. A máme tady zprávu chráněné krajinné oblasti, která má také to kulaté razítko. Takže za to jsem velmi vděčný. A tam neexistují ekologické organizace, které se nějakým způsobem zbouřily a řekly to, to ne. Jejich tam málo. Slováci mají trochu odlišnou mentalitu. Já jsem z jedné čtvrtiny také Slovák. Takže do toho trochu vidím, ale bylo mi to neskutečně líto. Bylo mi to neskutečně líto, protože na tom Slovensku jsou na tom ještě hůř, co se týče té péče o, o životní prostředí, co se týče ekovýchovy. Jo, my tady máme výbornou síť center ekologické výchovy. V každém kraji je nějaký koordinátor ekologické výchovy. Máme tyto odborníky na krajských úřadech. Máme tady výborné neziskovky které upozorňují na problémy v životním prostředí, ať je to Arnika, která například se zabývá jedy. Hmm. Jo, také jsem tam byl. S Arnikou jsme rozjeli například anketu, možná si o ní slyšela. to Já Alej Znám roku. Arniku, samozřejmě. A tak Alej Roku je mé dítě. Protože jsem dostal nápad, že když může být strom roku, tak proč by nebyla Alej Roku? Tak jsem s ním přijel do Arniky a oni mi řekli, no, že ještě neví, že uvidí. A tak říkám, víte co? Tak já si ji udělám jenom v Pardubickém kraji. Spojil jsem se s regionálním muzeem v Chrudimi a tamnější botanička řekla, super nápad, jdeme do toho. No a jelikož se zapojilo obrovské množství obcí, které nám tu anketu zpropagovali, vyhlášení bylo na magistrátě v Pardubicích, byli tam úředníci z Pardubického kraje, tak v Praze si řekli té Arnice, my jdeme do toho. Mm. A v roce 2011 byla založena vlastně celostátní anketa, ale i roku, mm -hmm. podle toho nápadu, mm -hmm. pohle, jako byl v těch u nás v těch východních Čechách. Mm -hmm. a, a které tom, vyhrávají, ale je? Vyhrávají ty, které dokáží vzbudit pozornost, často. Protože Svojí krásou. Ano, svou a zdra krásou, a zdravím, ale i lobbyingem pokud ji někdo třeba vyfotí a nominuje a pošle to svým přátelům, dá to do zpravodé místního a jsou tam patrioti třeba v té dané obci nebo městě, a nebo jinou pak hrozí skácení, tak tyto aleje mají často šanci. Ale mně se líbí veškeré aleje. No jistě. To je takový český kolorit. Je to sice původně pro ty vojáky té Marie Terezie, že aby se mohli občerstvit a tak dále. Je to i ten biokoridor, ale Prostě patří to do té naší krajiny a ať jsou ovocné a nebo i když to jsou to javory nebo kvetou, tak prostě je miluju a jsem děčný za to, no, no. že ta, ty lidé je stále nominují po všech možných částech z České republiky a že to je taková jedna z další, z další mé činnosti a, a lásky jsou právě tyto aleje a pak jsme možná mluvili o tom, že Mám také vztah ke zvířatům a že jsem se dozvěděl, že já tady u nás poškozuju pralesy deštné v Indonésii. A říkal a jsem si. Jak to děláš? Jak to dělám? Kouknu <laughs> jsem si do Špajsky uh -huh. a tam vidím sušenka s palmovým olejem, pak tam vidím margarín s palmovým olejem a tak dále. A říkám si, tak to jsem teda ekolog. Byl jsem totiž na přednášce pana doktora Lemberka v chudýmských vodních zdrojích a on tam právě o tom povídal. A já jsem si myslel, že ten palmový olej je dobrý. Jenomže není, protože to je to africká palma, která se pěstuje ve velkém v Indonésii, dokonce i v Brazílii, a ničí se tamnější deštné pralesy. Přesně tak. Včetně orangutanů, kteří jsou tam zabíjeni kovovými tyčemi a tak dále. Ne, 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 no. A já jsem si řekl, a dost. Já mám nápad, že kdybychom se spojili, my tady ty ekologické organizace v té republice, a udělali bychom nějaký lobbying, že by se to mohlo povést. No tak jsem našel jednoho ekologa z Jaroměře, ze záchranné stanice, a ten kolega měl zrovna tatránku. Bylo to na schůzi ornitologů na zámku v Pardubicích, a já říkám, to je on. No a ten David Číp skutečně založil koalici proti palmovému oleji a veřejnost psala na výrobce. No a taková společnost Emco nebo Bramburky Bohemia začaly smažit třeba na slunečnicovém oleji, a ne na palmovém někde z Indonézie. A Potravinářská komora České republiky začala protestovat, co se to tady děje, co to tady vzniklo za hysterii. A proč se to těm lidem nelíbí? Protože to pak mělo velký mediální ohlas. A on nikdo neví, že se vlastně vykácejí pralesy, aby se tam pak právě pěstovaly e, tyhle ty palmy? To nikdo neví? Nebo v té cest? době, kdy ta, kdy ta, koalice vznikala, ano. to bylo někdy kolem roku 2013, tak to nikdo nevěděl. Sám jsem to, by to taky nevěděl. Takových dokumentárních filmů je z Polska. Ano, a v té době se tomu věnoval můj další kamarád Standal Hota. Ten má krásný film, jmenuje se Zelená poušť. Takže ten jsem poslal tomu Davidovi Čípovi, který právě tu koalici založil. No a pak se to rozilo ve velkém. A pak nás podporovala televize, rozhlas, mass média. A nejen no to bylo téma. A opravdu jsme třeba měli tyto programy o plavnou oleji třeba i na těch dnech země. A pak za mnou chodí lidé a Babičky. A... No víte, pane Švarc, my musíme sledovat v obchodě, jakou sušenku koupíme, protože můj vnouček miluje orangutany a on ten palmový olej nechce, protože prej tam dochází právě k tomu zabíjení těch opiček krásných a on je má rád. Tak říkám, no tak to mě moc těší. A navíc ta ten olej, navíc ten olej, je plný, vysok, uh, je, tam olej je plný omega 6, masných kyselin. Což nám neprospívá ani zdravotně, protože my potřebujeme omega 3. Třeba právě ten, ta omega 3 je v řepce olejce, na kterou tak nadáváme. Jo, Ale přitom hřebka olejka nám zlepšuje půdu. To zase lidé neví, protože lidé to mají spojené s politikou. No, no to taky je spojené s politikou, je to spojené protože s politikou, je dotovaná. Že jo? Je dotovaná. Tak je úplně všude. Ano, je hodně. Ale ona nám tu půdu zlepšuje. A o tom se vůbec neví, že nám zlepšuje půdu. To je zajímavost, kterou tady chci taky sdělit. Navíc má, málo, navíc má právě málo omega 6, ale má tu omega 3, kterou potřebujeme. Je tam málo kyseliny erukové, která předtím škodila. Jo, to, to tam dneska nemáme. To vím z univerzity. Já jsem Českou zemědělskou univerzitu v Praze, kde jsem se to rozvěděl, Daleko horší než řepka je totiž kukuřice. A ta kukuřice právě způsobuje, že ta ornice během těch erozí mizí v řekách. Takže pokud například hodně prší, tak se můžete podívat třeba do řeky, jestli není hnědá. Mm. Je hnědá často, že? Protože máme hodně plodin, které právě bohužel tu půdu nezadrží. Takže jsem proti kukuřici, nejsem tolik proti řepce. Ale zase jí nemusí být tolik a v takových rozlejlých lánech. Ale bohužel nemáme tam malá políčka. A tím, že je to dotované, tak ti zemědělci tam pak mohou pěstovat něco dalšího a oni mě řeknou, my bychom rádi jednali v té, s tou půdou dobře, podle osevních postupů, protože eh, každá ta plodina tu půdu jinak vyčerpá. Jo, jsou důležité například pícniny a tak dále. Třeba luštěniny, hrách, eh, vojtěžka, a to je velmi dobře. Ale Vojtěžku dneska nemáme komu dávat, protože není ten dobytek. Že? Takže to všecko, co souvisí se vším. No, takže aspoň, že ta řepka je dotovaná. Aspoň, že ta řepka je dotovaná, protože kdyby nebyla dotovaná, tak už, už by to bylo úplně špatně. Jo? jsou tam speciální bakterie v té řepce, které vlastně tu půdu chrání. Jediné, co se mně nelíbí, asi nejvíc, tak jsou chemikálie, kterými se stříká ta řepka. A pak máme Znečištěné spodní vody. Jo? Takže i na toto to upozorňujeme, že problém se spodními vodami. A teď, jak pršelo, tak je dobře, že máme podzemní vodu a tak dále. Ale také se musíme snažit, abychom tu vodu zadržovali, Nikoli v přehradách, ale právě v těch loukách. Ano. Abychom v těch, ty mokřady opět obnovovali. Jezířky. Aby se ta voda mohla kde rozlít. Ano. Aby jsme měli více těch. Různých dalších biotopů, které mm. do té přírody patří. Přesně. Ale je to stále bych na dlouhou trať, No. To je. Tibore, já bych s tebou povídala hodiny, já se tě ještě jednou pozvu, ale prosím tě, kdyby diváci měli zájem eh, nějakým způsobem se zúčastnit nebo prostě spolupracovat s tebou, s vámi, se Zeleným domem, eh, můžu se ti nějak ozvat? Určitě se mohou ozvat. Tak já jsem ze dvou organizací, tak zmiňu ním znova Hnutí Brontosaurus, ano. která je tady stále. Ano. Dokonce jsou tábory pro rodiče s dětma. Výborně. Opravdu třeba i hrady, ale také se starají olouky. Fungují dodnes, byly založeny v Pardubicích, ale dneska mají sídlo v Brně. A můžou ty svoje děti, především středoškoláky, a vysokoškoláky poslat na nějaké víkendovky. Jo, když kouknou hmm. na web, tak jsou tam víkendovky, na které mohou jet. Ty hratulesti, je pokud velmi. budou mít zájem. Můžu se tam i seznámit, protože to je taková velká česká seznámka nadále. Hmm. Je tam prima legrace. A Takže to je celostátní organizace. Nebo se můžou podívat na ty organizace třeba na Zeleném kruhu. Hmm. Tam je spousta organizací z celé republiky, které působí v ochraně přírody. A nebo i u nás v tom Pardubickém kraji fungují také kromě nás další spolky. Třeba mladí kluci si založili spolek Pestré Polabí jo, a pečují o mnoho lo lokalit. Takže, takže naštěstí... Možností je spousta. Možností je spousta, jenom si najít v regionu ano. třeba tu, tu danou organizaci, mhm. ten daný okrašlovací spolek a, a pomáhat dobrovolně prostě na té louce nebo v té přírodě, nebo i v té ekovýchově. My třeba jsme rádi, když máme třeba i některé lidi v ekovýchově, kteří působí právě na tu veřejnost, na těch osvětových akcích, které probíhají. A případně, když budou lidé chtít se mě na něco zeptat, tak mě mohou napsat, já je můžu s někým propojit, já jsem totiž takový síťař. Já rád lidi nebo jim pomůžu, nebo je dokážu někam třeba nasměrovat, Znám spoustu ekologů, co se právě o tu přírodu starají. Znám taky spoustu spolků právě v ochraně přírody a v ekovýchově. A základ je, aby to ti dospělí vštěpovali těm dětem, aby s nimi chodili do přírody mm. s těma dětma. Protože když budou s těma dětma chodit do té přírody, budou poslouchat ten hmyz a třeba i pozorovat ty mouchy, které jsou důležité, nemáme rádi. Ale pak dětem říkám, děti, víte, kolik by bylo hovínek, všude, kdyby nebyly ty mouchy. Takže toto to si třeba děti dobře pamatují, jo? Protože mě slyšeli minulý týden u nás v klášterních zahradách a včera jsem byl ve školce a ty děti mi řekly, no my víme už, proč jsou důležité ty mouchy. A pak říkám, děti, a co ještě důležité na té zahradě? No, aby jsme u celou neposekali naraz, aby jsme tam nechali tu kopřivu a taky, aby jsme těm, těm živáčkům nechali nějaké to pití. Takže tam uděláme jezírko nebo tam dáme krmítko pro ptáčky. A nebo aspoň tu budku. Či mm. nějaký starý doupný strom necháme na té zahradě. A říkám děti, to je úžasný. Takže choďte do té přírody. Nebojte se té přírody. Hoďte pryč ty mobily občas a ty různé videohry A prostě válejte sudy. Buďte na té louce. Blbněte tam. Hrajte na schovku. Leste po stromech. Protože to vás nabítou energií. A uh -huh. o tom to právě je. Uh -huh. A dospělým říkám... Pojďte taky děti. Pojďte se smát, pojďte se radovat, pojďte blbnout. Jo, prostě nemusíte brát všechno tak vážně, protože pak vám na tom světě bude daleko víc krásně. Jo, a kdo je třeba víc vnímavý, tak vidí ty bytosti těch studánek, skal a, a tak dále, a tak dále. Takže i toho duchovno můžeme vidět v té přírodě. Tam a, je ho nejvíc. Tam je ho nejvíc. Ano. A pak ještě se můžeme přilehnout si, si na tu louku a pak nás krásně šimrá to sluníčko těmi svými paprsky. Kolem slyšíme ten koncert toho ptactva. A pokud jsme ještě v hezké přírodě, tak je tam i ten hmyz a ten zukot toho hmyzu. Nabijeme se a je nám krásně. Trošku se můžeme i zamazat od toho bláta, viď? Protože to je taky relaxace. Pokud třeba máte tu zahrádku a jste prostě od té půdy a máte třeba i za nechtama, No tak to je taky úžasný relax. Fakt to doporučuju, než do posilovny, ano. tak když radši si třeba něco okopat, anebo jde pomáhat A nebo ano, ano, zasadit strom. Tybore, moc děkujeme. Prostě. No, děkujeme. A já ti moc děkuju, že jsi mě přes cesty k sobě pozvala, že jsem tě slyšel, jak jsi mluvila o té přírodě. A jsem ti za to moc vděčný. Já jsem tobě vděčná. Tak. Hlavně, ať, ať se máme všichni dobře, ať se nám daří, ať pomáháme si navzájem přírodě a sobě navzájem. Ano. A sbírajme bylinky. Jsou tady pořád s mým kamarádem Vláďou Vytázkerem. Ano, ano. To... Ten mě naučil spoustu bylinek, třeba i to, že je výborná zelenina například kerhard, pršvice kozí noha. A Já další se ti pozvu ano. ještě jednou, Tibore, jo? Měj se krásně, Tyknu. ahoj. Ahoj.